Dovolil si kritizovat církev? Pražský vic se zvedl proti odpustu. Naší povinností je kupčení z hříchy veřejně odsoudit. A za to byl potrestán. Svatý otec tě vyzývá, abys vydal Jana Husa z soudu svatého koncilu. Do Čech se nevrátí klid, dokud Hus nebude umlčen. Nemohu mlčet před svým lidem a nemluvit pravdu. Ve velkolepém filmu Otakara Vávry. Záhy mne umlčíte navždy. Svaté pravdy však neumlčíte. Jan Hus ve středu ve 20 hodin na CS Filmu.